své mobilní telefony, prosím, no? Většinou nás vždycky ruší, tak prosím, vypněte své mobilní telefony. Také dělám. Dovolte mi, abych vás přivítal jménem Pražské pobočky Masarykovy demokratické akademie. Jsme velmi rádi, že jste přišli v tomto velkém počtu. Těší nás to a doufám, že odejdete spokojeni. Dnešní téma je téma Ukrajiny. Téma, které je velmi bouřlivé, diskutabilní, vedou se o něm velké spory. Já nebudu dlouho rozprávět tady na začátek, aby měli prostor mý řečníci. Dovolte mi tedy, abych je představil. Prvním z nich je určitě vám známý profesor Oskar Krejčí, politolog. Je z Vysoké školy veřejných a mezinárodních vztahů v Praze. Tím druhým řečníkem je doktor Filip Outrata, historik a teolog z Evangelické teologické fakulty v Univerzitě Karlově v Praze. Oba dva dnešní řečníci se už v Ukrajině vyjadřovali na stránkách internetu, oba dva napsali zajímavé příspěvky, možná by se dalo říci i rozdílné příspěvky, o to ta diskuze může být zajímavější. A proto mi už dovolte, abych úvodní slovo dal panu profesorovi. Pan profesor. Dámy a pánové, kolegyně a kolegové, dovolte mi napřed, abych poděkoval organizátorům tohoto setkání za možnost vám promluvit. Vycházím z toho, že jsme se sešli na půdě, která je tak trochu intelektuálská. Pokusím se teda ve svém vystoupení nalézt nějaké obecné závěry ve vztahu k událostem, které všichni napětě sledujeme na Ukrajině. Chtěl bych se vyjádřit v zásadě ke dvou věcem. Ta první věc je právní chaos v souvislosti s událostmi na Ukrajině a ta druhá pojetí bezpečnosti 21. století na zkušenostech Ukrajiny. Všechno, co řeknu, samozřejmě se pokusím o tom stáhnout, ale v diskuzi to určitě proběhne. Českým národním zájmům, to znamená tématu, který nás pálí také, to znamená, co my z toho budeme mít, co na nás spadne, co nám pomůže. Takže napřed v té otázce právního chaosu. Trošku mě zarazila ta vystoupení, která zazněla napřed ze Spojených států, potom na nás padala samozřejmě z České televize, na téma, že to, co se děje v souvislosti s Krymem, je návrat do 19. století. Přiznám se, že jsem tohle tézi nepochopil, ale má v sobě skryté velké teoretické tajemství. V podstatě se dá říct, že všechny teorie mezinárodní politiky se perou kolem otázky, zda se vůbec mění zákonitosti světové politiky od starověku do současnosti, zda se skutečně nepochopil jsem přesně, co je myšleno tím 19. stoletím, no ale mohu uvést dva příklady, které jsou samozřejmě velice analogické. Především rok 1845, kdy američtí přistěhovalci na sever Mexika vyhlásili nezávislost Texaské republiky, Mexiko bylo proti, americký kongres nebo kongres USA schválil připojení Texasu, byla z toho válka, která skončila tak, jak všichni víte. Pomenu další válku s Mexikem a připomenu rok 1898, to Spojené státy připojili Havaj. Stalo se to tak, že američtí, v podstatě latifundisté, pěstovali tam cukrovou třtinu, povstali svého královnu za pomoci jedné válečné lodě USA a kongres schválil připojení Havaje. Po stoletech se kongres královny za to omluvil, no ale Havaje, jak všichni víte, je součástí Spojených států. V témže roce, 1998, se pokusili Spojené státy připojit Filipíny, ta válka trvala, za připojení Filipín ještě ve 20. století stála přibližně 1 milion lidských životů. Skončili pokus o připojení Filipín ke Spojeným státu, až Japonci svoji invazí. Můžeme teda říci, že 19. století bylo podobných událostí, jako je teď připojování Krymu. Ale v čem pro Boha má být odlišné to 20. století? Století nejkrutější válek v lidských dějinách.
Odlišnost se může jevit ve formování nového mezinárodního práva po roce 1945. Práva, které v chartě OSN říká, že právo na válku, nebo chce tedy na násilí, má stát jenom ve dvou případech. Za prvé, jedná-li se o sebeobranu, za druhé, když tak rozhodne Rada bezpečnosti. Tato koncepce mezinárodního práva je vlastně jakoby vzpourou proti dějinám. Problém je v jedné věci. Když se podíváte na povahu charty OSN, tak zjistíte velice brzy, že je to dokument, který přijali vítězné mocnosti. A to je ta základní obecnina, kterou si musíme bohužel pamatovat. Mezinárodní právo není nic jiného než dohoda mocnosti. My můžeme samozřejmě si namlouvat, že to je nějaké přirozené nebo boží právo, které jsme schopni natextovat a všichni se podle něho řídí. Podívejme se na ten geopolitický cyklus, který prožíváme od rozpadu Sovětského svazu, nebo chcete-li, od konce studené války. My tu máme dva pokusy, teoretické pokusy, posunout se za chartu OSN. Tím prvním pokusem je doktrína humanitární intervence, tím druhým pokusem je koncepce responsibility to protect, to znamená odpovědnosti chránit. Představa o humanitární intervenci byla sformována takzvanou anglickou školou někdy v 70. letech minulého století a říká nám, a to je právě to kouzlo, na které si hrají ti, kteří říkají, že svět se změnil od 19. století. Anglická škola říká, že mezinárodní společenství je víc než světový politický systém, že to není jenom soubor států, které vyrovnávají světovou rovnováhu pomocí mocenských vazeb, ale že je tu nějaká skupina norem, které nám vedou státy k nějakému chování, socializovanému chování, které je nadstandardní ve srovnání s tím, co známe ze starověku, středověku a dosavadního novověku. Podle této koncepce, nebo touto koncepcí, bylo zdůvodňováno intervence Jugoslávie. Ta koncepce humanitární intervence je plně v rozporu s platným mezinárodním právem, je to teoretická vize. Ale když se bavíme o tom geopolitickém cyklu od rozpadu Sovětského svazu, je třeba říci, že použití síly v rozporu s chartou OSN nezačíná až bombardování Jugoslávie v 1999. roce a pomineme-li brouzdání amerických a britských letadel nad Irákem po skončení války o Kuvajt, tak první úder, který nebyl odsouhlasen Radou bezpečnosti, byl v roce 1995 proti srbským pozicím v Bosně a Hercegovině. Já nechci tady mluvit o tom, jestli ten zločin v Srebrenici byl nebo nebyl hoden potrestání. Podstatné ale je, že tehdy se už některé mocnosti rozhodly, že se budou chovat v rozporu s chartou OSN. Poté následoval pokus jaderný Pakistánu, Indie, Severní Koreje, protože každý pochopil, že jenom ten, kdo je schopen sebeobrany, má právo na přežití. Tady nám začíná ten velký chaos mezinárodních právů, na který dneska se díváme. Jak ta situace se vyvíjela dál? V 98. roce první střely s plochou dráhou letu na Afganistán a na Sudán a pak už zmíněná intervence v Jugoslávii. Plně v rozporu s mezinárodním právem. Zapomeňme na chvilku na ty všechny akce v Líbyi, v Afganistánu, v Iráku. Poslední číslo Foreign Affairs, doufám, že není posledním vypublikovaném číslem Foreign Affairs, je nádherný článek o dronech, o bezpilotních letadlech. Je tam napočítáno, že od roku 2008 Spojené státy více než 1000krát pomocí dronů bombardovaly Afganistán, více než 400krát Pakistán, více než 100krát Jemen,
nemluvě o těch 45 bombardování pomocí dronů Libie, jednou Filipíny, několikrát Somálsko. Zcela v rozporu s mezinárodním právem. Není na světě nikdo, kdo by potrestal takovou mocnost, která má právo veta v Radě bezpečnosti. Tady začíná onen chaos oblasti mezinárodního práva. Bombardování Libie bylo spojeno s koncepcí Responsibility to Protect, to znamená odpovědnost chránit. Z hlediska humanistického ideální koncepce představa o tom, že suverenita státu je odpovědností za obyvatelstvo. Tato koncepce je krásná až do chvíle, podle této koncepce začnou Francie a potom NATO bombardovat Libii. Kadáfí má odpovědnost chránit obyvatele Benghází a když tu odpovědnost neplní, my to tam srovnáme podle našich představ. Obě ty koncepce, humanitární intervence i Responsibility to Protect, jsou z hlediska humanistického velmi sympatické. Problém je ovšem v tom, že když si každý svévolně bude rozhodovat, který typ státního násilí překračuje únosnou míru a podle toho bude bombardovat Tripolis nebo posílat zbraně do Sýrie, budeme mít v mezinárodních vztazích totální chaos. To je slovo, které dneska uslyšíte často. Podle principu humanitárního práva mi klidně může Rusko říct, mám právo zasáhnout na východě Ukrajiny, mám právo zasáhnout na Krymu. To tež platí o koncepci Responsibility to Protect. Pojďme teda rychle k tomu chaosu právnímu kolem Ukrajiny. V zásadě platí, že odtržení Krymu od Ukrajiny není právním aktem do té chvíle, než tak uzná Kyjev. Problém je ale v tom, kdo v Kyjevě. Rusové podle mého názoru zcela právem říkají, že vláda, která je v současné době u moci v Kyjevě, není legitimní vláda, protože je to vláda, která se zmocnila silou pozic výkonné moci. Tohle se stává často v dějinách. Nesmí se ale fňukat, že někdo další se stejným způsobem v jiném regionu dopustí téhož. To je používání práva jenom jako ideologicko-propagandistického nástroje. Jestliže jedna skupina má právo zmocnit se suverenity, proč by druhá skupina neměla totéž právo? Právě tak můžete říct, Responsibility to Protect vás nutí chránit ty části Ukrajiny, které se cítí ohrožené. Samozřejmě můžete říci, že to ohrožení ruským mluvícího obyvatelstva je fiktivní. Že současná politická elita je zastavila proces naplňování toho zákona, přijatého okamžitě po zmocnění se moci, naplňování zákona, který zastavil, který rušil regionální použití ruštiny. Problém je v tom, že zastavili výkon tohoto zákona nebo naplňování tohoto zákona v okamžiku, kdy se zvedla ruská armáda. To je ta tragédie současného světa, to je ta tragédie onoho chaosu. Můžete říci, že by se to tak nestalo, že by ten zákon se přece časem utřásl. Kdy časem? Kdo z vás ví o existenci neobčanů? Neobčané to je skupina v Lotyšsku a Estonsku, dneska čítající přibližně 300 000 lidí. V době vstupu Lotyšska a Estonska do Evropské unie to bylo přibližně 600 000 lidí. A to jsou lidé, kteří nemají například právo volit do parlamentu a do místních zastupitelstv, protože jsou potomky přistěhovalců po připojení těchto zemí do Sovětského svazu. Koho zajímá v Evropské unii
lidská práva těch 298 tisíc v Lotyšsku, kteří se liší svými občanskými právy v 78 bodech od plnoprávných občanů. Tenhle osud pravděpodobně mohl čekat oni Rusy na Ukrajině, v podstatě se nejedná nic jiného než nucenou asimilaci. Vy můžete říct, že to není pravděpodobný osud. Kde berete jistotu? Jistota je jenom jedno, že Evropská unie se o něch neobčaní nezastala a nejedná. Na toto téma existuje v informačním prostoru Evropské unie v podstatě embargo. Jinými slovy, pak už se obracíme, v tomto právním chaosu se můžete obrátit jenom k základním normám, ty, které my, humanisté, spojujeme s normami o lidských právech. Co nám říkají dva pakty o lidských právech? Mám na mysli pakt o občanských a politických právech a pakt o hospodářských a sociálních právech. Oba byly přijaty v roce 66, platné jsou od roku 76. Podívejte se na ně. V prvním článku definují právo národu na sebeurčení. V tom právním chaosu vám nezbývá nic jiného, než obracet se k těm základním normám humanismu. Platí ovšem jenom tehdy, a to je to, co mě trápí celá ta léta, proč jsem napsal článek, proč bude válka, proč píšu o Ukrajině, že to země je dojího lidu. V tom právním chaosu vy se můžete obávat jenom tehdy, když máte dostatečnou sílu. To je to, co se ukazuje jako podstatné. Autoři koncepce mezinárodního společenství, představitelé školy anglické školy teorie mezinárodní politiky, konkrétně Bauer, což je guru této školy, ten už na začátku tohoto století psal, že mezinárodní společenství, ta idea, ta vize, ty projevy ve světové politice jsou na ústupu. Spojoval tento ústup právě s faktem, že výkon hegemonistické role, tak jak byl pojat Spojenými státy, nectí mezinárodní právo ani zájmy spojenců. To je ten základní problém. Ukrajina je jenom odvozený jev. Pojďme se chvilku bavit o problematice bezpečnosti. Obecně za to, máme pocit, že bezpeční budeme tehdy, když budeme dneska od Ruska izolováni, když budeme izolováni od ohnisek napětí. Přesný opak je pravdou v 21. století. Pouze vzájemná závislost je zárukou bezpečnosti v 21. století. V globalizovaném světě izolované entity jsou odsouzeny k zániku. Jenom fakt, že tu je spousta západních podnikatelů, kteří jsou závislí na trhu v Rusku, brzdí některé západní politiky od divoké reakce na situaci spojenou s mobilizací ruských zájmů. Na druhé straně určitě i ruské potřeby modernizace ekonomiky brzdí některé divoké monarchisty, nacionalisty v Rusku před přehranými požadavky vůči Ukrajině. Jenom vzájemná závislost nám zaručuje jakous takovou míru bezpečnosti, jakous takovou ochranu před fanatiky v našich i cizích řadách, před extrémisty, před milovníky nejrůznějších fobií, ať je to rusofobie, nebo židofobie, nebo amerikanofobie. Ano? Pouze vzájemná závislost. Pojďme k tomu třetímu bodu české
české zájmy. Základní zájem Česka v souvislosti s Ukrajinou musí být co nejrychlejší stabilizace dané situace. Aby jsme tu situaci dokázali stabilizovat, my znamená Evropská unie nebo Západ, chcete-li, první předpokladem je uznání vlastních chyb. Trvám na tom, jsem o tom hluboce přesvědčen, že Západ, Brusel a Washington se jednoznačně podílel na rozdmíchání a stupňování agresivity Majdanu ve vztahu k vládě, že tlumil obranné aktivity vlády a výsledkem byl nejen narůstající chaos, ale i převrat a nynější situace. Nezodpovědná politika představitelů Evropské unie na všech stupních, kteří byli zaangažováni do přípravy summitu Ukrajina Evropská unie v listopadu v Litvě, pohrdání dějinami, kdy představitel Evropské unie byl Polák, který se aktivně účastnil na přípravě Majdanu, kdy probíhal výcvik aktivistů kolem Majdanu v Pobaltí i v Polsku. Tohle jsou zcela nepřijatelné způsoby reakce na politickou situaci, která je pro nás nějakých důvodů nepřijatelná. Nemůžeme organizovat Majdany pokaždé, když volby dopadnou jinak, než si přejeme. Barevné revoluce v jejich původním pojetí ukázaly svou jasnou slabost. Vy můžete vyměnit politické elity, nemůžete zajistit sociální blahobyt a naplnění potřeb veřejnosti. Proto oranžová revoluce skončila tak, jak skončila. Od Tuniska, od arabského jara až po Ukrajinu vidíme upgrade barevných revolucí, jejich zdokonalení pomocí nejrůznějších snajperů, krvavých projevů násilí. Tento způsob řešení sporu o Ukrajinu, který praktikoval Západ, je podle mého názoru sebevražený. Mně nejde o to, že kdo vyhrál. Vyhrála Evropská unie a Washington, vyhráli Ukrajinu, vyhráli Černého Petra. Vyhráli zemi s 46 milionů obyvatel, která je na pokraji ekonomického bankrotu. V současné době podle Mezinárodního měnového fondu růst HDP Evropské unie byl loni 0,0, eurozóna měla minus 0,4. Pro boha, kde chcete vzít fondy na ekonomickou podporu Ukrajiny? Od začátku ten summit byl připravován velmi špatně. Byl připravován na výhru, jak to říkal Honza Keller, 10-0, ale potřebovali jsme dohodu, nikoli vru, dohodu Rusko, Evropská unie, Ukrajina. Tak, jak to říkal Janukovič na konci summitu, což Barroso nezodpovědně okamžitě odmítl. Podotýkám, že já jsem eurofederalista, kritizuju politiky, nikoli ideu Evropské unie. Když se takto začneme dívat na situaci na Ukrajině, měla by podle mého názoru politická elita Západu, to znamená Brusel a Washington, ale samozřejmě především Němci, pochopit, že stabilní Ukrajina v dnešních hranicích, mám na mysli hranice po dnešní Krymu, tak stabilní Ukrajina musí být federalizovaná, neutrální a splácející. Děkuji za pozornost. Já děkuji profesoru Krejčímu za zajímavý příspěvek a nyní bych dal slovo doktoru Bontratovi. Prosím, promluvte. Tak já děkuji. Já budu mít několik poznámek, trochu doplňujících to, co tady říkal pan profesor. Myslím, že se to docela hodně doplní, ale začnu tím, že jsem trošku v rozpacích toho tady promlouvat, protože vlastně moje jediná kvalifikace, když to tak řeknu k tomuto, je ten článek, který jsem napsal, který pan
Brabec rozeslal o situaci nebo o některých reakcích, především v českém levicovém prostředí na to, co se děje na Ukrajině. Já opravdu nejsem expert na Ukrajinu, ani si to nikdy nenárokoval, ale snažím se sledovat, co se děje a tak nějak i občansky a občansky levicově, protože jsem členem sociální demokracie, se snažím k tomu prostě nalézat nějaký adekvátní postoj. Budu tady mluvit o tom, co vidím jako velké nebezpečí dnes, a to je, že de facto tady probíhá určitá informační válka o tu situaci, která se děje na Ukrajině, která je opravdu dost nemilosrdná, do které je poměrně snadné se zaplést, je poměrně těžké najít nějaký ohled, toho vyvážený už je téměř dávka dnes, nebo je to takové už trošku zprofanované, ale pohled, který bude trošku přiměřený situaci a nebude extrémní ani v jednom, ani v druhém ohledu. Potom bych ještě se z pozice historika pokusil říct trošku něco k tomu, co podle mě to, co se dělo na Ukrajině, vlastně znamená i z takové trošku historické perspektivy tady v tomto regionu. A potom, no, možná to bude asi všechno, potom spíš do diskuze. Mluvil jsem tady o té informační válce, tak myslím si, že jsou tady dvě takové krajní interpretace toho, co se děje na Ukrajině, nebo co se dělo a co se děje. Jedna z nich je ta, která vychází z té ruské oficiální propagandy, a to je, že je to vlastně fašistický převrat organizovaný ze západu, když to shrnu. Zhruba takto. Samozřejmě každý to může být trošku jinak, ale toto jsou ty základní proporce. Viděli jste na těch plakátech na Krymu obrázek Krymu, vedle sebe fašistický Krym jako v rudo-černé barvě s hákovým křížem, anebo teda Krym v barvách ruské vlajky. A vyberte si, občané, co z toho chcete. Je to jasné, že tady je určitá snaha ty události, všechno, co se tam vlastně dělo, redukovat na jeden rozměr. A to, že na tom Majdanu, zvláště teda v tom té poslední vyostřené fázi násilné, byly přítomny i krajně pravicové prvky, skupiny, které se odkazují k té tradici, jednak teda k té tradici ukrajinských nacionalistů, postavě Stěpana Bandery, ale vlastně jsou blízké i takovému klasickému, bych neonacistickému hnutí. No a druhá ta skupina, vlastně to je ta strana Svoboda, jsou vlastně ukrajinští nacionalisté. To je samozřejmě, toto je pravda, že tyto skupiny tam byly tam přítomny od začátku, ale ten hlavní vliv získali podle mě až v těch posledních událostech, kdy došlo prostě ke střetu. Kdy došlo ke střetu, který se podle mě nedá jednoduše vysvětlit jako nějaké provokace ze strany těch majdanistů. To byl prostě reakce na to, že ty dlouhotrvající pokojné protesty už jaksi narazily na svůj mez. Je to i trošku psychologické, když vlastně pokojní protest dlouho k ničemu nevede, tak vlastně to radikalizuje ty postoje. No a přerostlo to vlastně v ty násilnosti, které jsme viděli, v ty molotovové koktejly a tak dále. No a potom teda v tu střelbu do těch demonstrantů. A teď se samozřejmě rozjeli ohromné interpretace toho, co to znamená. Ale podle mě je, co je možné říci s jistotou, že se to nedá interpretovat pouze jako nějaký fašistický převrat. V každém případě tam byl silný prvek skutečně nenásilného odporu proti. A teď proti čemu ten odpor mířil? To taky není tak jednoznačné. On nebyl úplně zcela jednoznačně proevropský ve smyslu vstupu do Evropské unie. To by to, pokud jsem sledoval, tak mnozí Ukrajinci říkali, my vlastně nechcem hned se stát členy EU, ale my už prostě máme dost tady toho, co tu panuje, toho vlastně oligarchického korupčního systému, ve kterém byl podobně namočen Janukovič jako Tymošenková, což ukázala i ta reakce na Tymošenkovou na tom Majdanu. Takže to je ta jedna strana. A druhá vlastně, ta by byla ta západní interpretace událostí jako nějaký ruský pokus zničit Ukrajinu a odtrhnout z ní, pokud možno teda všechny ty ruskojazyčné části, což kromě Krymu je i podstatná část té jižní a východní Ukrajiny. Tam zase si myslím, že je to zjednodušené v tom, že skutečně se nejedná o nějaký zvenčí, jenom o nějaký zvenčí řízený, jako předem připravený plán Kremlu, ale že skutečně ta situace na Ukrajině je taková, že v některých těch regionech by tato situace zřejmě asi dříve nebo později stejně nastala.
Takže to je taková opravdu výbušná situace a je trochu obtížné, jak se v tom orientovat. Jenom řeknu takovou jako drobnost na ilustraci. Jedna ze zpráv, která se objevila během těch dnů na konci února, byla, že vrchní rabín Ukrajiny vyzval obyvatele, no, židovské obyvatele Kyjeva, aby opustili Kyjev, pokud možno opustili Ukrajinu vůbec, protože tam hrozí antisemitské násilnosti, které vlastně budou opakovat to, co se tam dělo ke konci druhé světové války, kdy po nacistech tam ti ukrajinští nacionalisté vlastně likvidovali Židy velice brutálně, stejně jako Poláky a další skupiny. Ovšem, toto vyšlo v Haarecu, což je tedy nejstarší izraelský list, velice, myslím, seriózní, ale vlastně ta zpráva byla během dne ještě, nebo velmi brzy, doplněna v tom smyslu, že se nejedná o vrchního rabína Ukrajiny, což samozřejmě změnilo situaci, ale o jednoho z rabínů, který vlastně vyjádřil svůj názor, a ten vrchní rabín poté se připojil k prohlášení představitelů vlastně všech ukrajinských církví, kteří naopak potvrdili nebo tvrdili, že na Ukrajině žádné nacionálně, jazykově, nábožensky motivované násilí nehrozí, a to ani teda ve vztahu k tomu židovskému obyvatelstvu. Jo, takže zase tady máme vlastně stav určitého informačního konfliktu, jsou tady protichůdné informace, což ale nemusí znamenat, že jak si jedna, že platí jenom jedna z nich a ta druhá je zcela falešná. V každém případě ten antisemitismus v téhle části Evropy, jak asi, jak myslím, docela známo, je skutečně velice silný a dá se předpokládat, že v situaci nějakého převratu, nějakého chaosu, který tam skutečně teď panuje, tak tyto projevy budou silnější. To je, myslím, docela logické a stalo by se to asi všude. Takže toto je odůvodnitelné, ale na druhé straně zase je odůvodnitelné i to, že ten představitel té židovské komunity vyzývá určitému lidu a varuje před nějakými panickými stavy, protože skutečně nějakým pogromům tam zatím nedochází v nějaké větší míře, nebo aspoň o tom nevím. A dá se, doufejme, že ani docházet nebude, ale to neznamená, že nějaké ojedinělé incidenty v tomto směru tam nemohou být. Takže tím jsem jenom chtěl ukázat, jak skutečně ta situace, to, co jsem nazval tu informační válkou, je velice komplikovaná, protože každé takovéto prohlášení samozřejmě je možné využít, udělat z něj ani třeba nějakým omylem, ale už potom cílenou propagandou udělat z něj to, že ten režim na Ukrajině dnešní antisemitský, tady pan profesor Krejčí mluvil o tom jazykovém zákoně na Ukrajině. Pokud teda, co o tom vím, tak ten zákon přijatý za prezidenta Janukoviče v roce 2012 byl už tehdy dost kritizován třeba akademiky ukrajinskými, kteří upozorňovali na značné nejasnosti v tom zákoně. A takže zase to nemusí být pouze tak, že tady je snaha hned odbourat veškerá práva rusky mluvícího obyvatelstva. Navíc tam jde o status jako úředního jazyka v těch oblastech, rozhodně tam nešlo o to, že by byl nějaký zákaz používání ruštiny nebo takhle. Takže i to je poměrně dost složité. No a když bych se tak podíval na to, co se dělo a děje na Ukrajině z takového historického, jako z historické perspektivy, tak bych řekl, že tam asi teď dochází k určitému formování nebo definitivnímu sformování ukrajinského národa. No, já jsem totiž přemýšlel, co je to tady ukrajinský národ. Jo. Víme, že národ může mít buď ten význam občanský, to znamená obyvatele určitého území, politický národ, anebo tedy národ etnický, jazykový. V tom smyslu samozřejmě ukrajinský národ asi neexistuje, protože, jak víme, tak je to velice složité jazykově, na většině území se nemluví ukrajinsky, ale ani rusky, jsou oblasti poměrně značně promíšené, na západě jsou oblasti, kde ruský mluvící obyvatel je velmi málo, pak je tady Krym, který už asi trošku je mimo, nemá cenu příliš o něm mluvit. Takže to je proces, který tam probíhá a tenhle národní nebo nacionální prvek je tam nepochybně taky přítomný. To samozřejmě neznamená, že třeba to, co se dělo na tom Majdanu, by byla akce jenom těch ukrajinsky mluvících, těch západních Ukrajinců. Skutečně tam byli přítomní i lidé z jiných částí Ukrajiny. Ale vedle toho protioligarchického nebo prodemokratického proudu těch protestů tady vždycky
byl i ten národní nebo nacionální. A i to je něco, co se tam bude dále vyvíjet. A my samozřejmě nevíme, jak to bude. Snad v dohledné době budou volby, jak tady říkal pan profesor, které by měly skutečně jednak dát legitimitu tomu novému režimu, kterou teď nemá, to je myslím celkem jasné. Teď je to takový ten režim, který je reálně u moci a se kterým je asi potřeba jednat, protože tam nikdo jiný není. Ale tu skutečnou legitimitu získá až těmi svobodnými volbami. A já třeba osobně svobodnými volbami rozumím takové, ve kterých nebudou žádné strany dopředu zakázány, o což se tam snažili třeba ty představitelé těch pravicových stran, aby byla zakázána komunistická strana nebo ta strana regionu, tak v tom případě samozřejmě už se nedá mluvit o svobodných volbách. Takže pokud tyto svobodné volby ukážou, že ten zisk těch nacionalistů, potažmo těch neonacistů je skutečně vysoký, tak pak bude tady opravdu červený praporek a pak bude asi třeba ze strany Evropské unie i České republiky ten postoj zásadně nějak přehodnotit. Ale pokud ty volby samozřejmě ukážou, jak některé průzkumy říkají, že ten zisk bude menší třeba než těch minulých volbách té strany Svoboda, nemluví o tom Jarošovi, o tom pravém sektoru, který chce kandidovat v prezidentských volbách, údajně má zhruba kolem 1,5% příznivců. Tak pokud to skutečně takto dopadne, tak se zřejmě definitivně potvrdí, že ta představa o nějakém fašistickém převratu byla skutečně spíše dílem propagandy nebo té informační války. Tak a to je asi z mé strany všechno, aby tak do diskuze. Děkuji. Byl jsem vyzván ke komentáři obou. Fašistické převraty byly vždycky převraty menší. Fašistům se musí ustupovat. I kdyby jich bylo málo, je třeba na ně ukazovat. Celý problém spojený s Ukrajinou je mimo jiné vázán, tak jak říkal kolega, na ten proces etnogeneze, který tam probíhá. To sebeuvědomění Ukrajinců, ale pozor, i sebeuvědomění Rusů na Ukrajině jsou procesy, které jdou v této fázi proti sobě. To znamená, ty vrcholy politických elit, ty špičky, nejaktivnější, dneska se navzájem nemají rády. Problém je v tom, že oba ty požadavky, i ruský, i ukrajinský, jsou zcela oprávněné. Podstatný problém je, že, nebo ten problém je umocněn tím, že situace se řeší na ulici. Idea federalizace, která je tak vehementně odmítána v Kyjevě, má v sobě několik velkých výhod. Předně přijetí myšlenky federalizace znamená začít jednat v kanceláři. Ano? Vy musíte, když řeknete federalizace, říct, jak vypadají jednotlivé regiony a hlavně, jaké mají pravomoci. Tento proces, trvající třeba rok nebo dva, uvědomování si těch odlišností je cestou k pochopení vzájemnosti. Jestliže nedojde k řešení těch dvou etnogenezí touto cestou, bude se spor řešit na ulici. Národní garda, kterou dneska buduje Kyjev, je určena k potlačování spory na východě a na jihu. Jinou funkci těch 60 tisíc bojovníků, nevím, jak to nazvat, nemůže být, protože na ruskou armádu by nestačily ani 2 hodiny. Ano? Jsou určeni na tuto funkci, protože armáda na potlačování obyvatelstva to ukázala ukrajinská velice hezky, nebo Putin dneska děkoval ukrajinské armádě, tak ta na to není použitelná. Policie masové bouře v tomto rozsahu nezvládne. Je třeba vést ukrajinské elity i tu ukrajinsko-ruskou k dohodě o federalizaci. Když už se dohodnete o federalizaci a nebude to nakrásně fungovat, nakreslili jste mezi tím jednáním čáru, podle které se Ukrajina dá rozdělit. Představa o tom, že budete dělit Ukrajinu bez předběžné dohody o této čáře, znamená, že tu čáru budete kreslit pomocí samopalu. Tak praví dějiny. Jiným slovy, federalizace je dobrá pro uklidnění i pro rozchod, i pro fungování. No? Zásadní odmítání ze strany Kyjeva pokládám za nepochopení potřeby dohody. Potřeby dohody uvnitř Ukrajiny.
Řekl bych, že ještě ani ta bruselská a washingtonská politická elita nedorostly k pochopení odpovědnosti za nově sformovanou politickou elitu v Kyjevě, kdy prosté uznání v daném případě nestačí, ten pozitivní náznak nebudeme dodávat zbraně, by měl být dotážen do situace, budeme tlačit ty naše figurky v Kyjevě k tomu, aby akceptovali jinou federaci. Já chápu, že se cítí Západ rozladěn. Připravoval si vítězství a on jim ho někdo ukradl. Ale oni ukradli volební vítězství. Je samozřejmě, časem se ukáže, kdo byli ti vojáci na Krymu. Všimli jste si, nebyly to ruské uniformy, byly to zvláštní uniformy. Všimli jste si, jak ty kluci jsou nesmírně disciplinované. Závěr se nabízí jediný. Byli na tuto situaci dlouhodobě připraveni. Jinými slovy, Moskva dobře věděla, co se na Majdanu v Kyjevě stane. To, že se nechal Západ překvapit, může fňukat jenom nad neschopností vlastních politických elit. Takhle se ta hra nemá hrát, ani když chcete jednostranné vítězství. Já bych jenom snad zareagoval na tu představu té federalizace nebo té federální Ukrajiny. Taky se mně to velice líbí, federální, neutrální Ukrajina. Jenom myslím, že u té federace je trošku jedno riziko, a to, že vlastně pokud bude v podstatě federalizována ve smyslu dvou částí, jakoby toho západního, ukrajinsky mluvícího a toho východu, jihu ruského, tak bude tady velké nebezpečí, že dojde k té situaci, která se popisuje pro ty federalizované státy, že časem ta jedna, ta menší skupina bude mít dojem, že ta druhá, ta větší část, jak si ji chce diktovat, a takováto federalizace bude nutně směřovat k nějaké konfederaci nebo k rozdělení toho státu. Ještě bych snad řekl jednu věc, která mě zaujala na tom, co jsem sledoval to dění na Ukrajině. Když tady byla řeč o tom pokusu zrušit to jazykové právo nebo to úřední jazyk těch rusky mluvících, tak v reakci na to se na tom západě Ukrajiny zvedla vlna solidarity, například řada kyjevských nebo lvovských těch západů ukrajinských osobností intelektuálů řekli, ne, my nechceme, aby ta vláda nová omezovala právo ruštiny, my budeme manifestačně prostě mluvit rusky. Kyjevské nakladatelství jedno vydalo první knihu v ruštině, jako taky vlastně jako manifestačně připojilo se k tomu. Takže je otázka, nakolik ty vztahy mezi tím západem a tím jihem a východem bude možné nějak obnovit, protože si nedovedu představit, že by ten stát mohl, ať už teda bude jako podporatelou kohokoliv, nakonec nějak být a existovat, pokud ty vztahy budou nepřátelské mezi těmi dvěma částmi, to skutečně podle mě není představitelné. A teď jde o to, jak teda ty obyvatelé sami, teď především ta kyjevská vláda, která má tu největší odpovědnost, jak se k tomu postaví a jestli dokáže ty obyvatelé toho východu Ukrajiny, především svojí sociální politikou, taky tím, že obnoví stabilitu v zemi, že nebude podněcovat nějakým násilnostem a tak dále, jestli se jí podaří tohle překonat a mezi těmi dvěma částmi bude vztah přátelský, nebo alespoň pokojný, protože jinak to nemá podle velkou perspektivu. Tak, děkuji našim řečníkům a nyní se před námi otevírá diskuze. Už se tady zvedají ruce, je nás tu velmi mnoho, máme ještě relativně čas, ale stejně vás poprosím, ano, aby ty otázky byly k tématu a byly poměrně stručné, aby se dostalo na dost lidí. Já dneska nemůžu tady běhat s mikrofonem, takže ho požádám, tady první kolega se hlásil. Sezbíráme pár dotazů. Můžu trošku něco jiného než dotaz? No ale stručně, když máte komentář, prosím stručně. Tady, ono odkratově jenom dvě poznámky. Jak mluvil o tom prohlášení všech představitelů významných světlí, určitě tam nebyl, mezi nimi představitel Ruské pravoslavné církve. Na to bych vsadil. A druhá poznámka, pokud jde o federalizaci Ukrajiny, myslím, že těch center by bylo víc než dvě. Já vidím Charkov, Oděsu, Lvov, Kyjev, možná i Užhorod, jo, aby byly uspokojeny jednotlivé oblasti, aby na to šli.
Jinak oceňuji příspěvek pana Rýčího, který už před několika týdny napsal, že Janukovič, který neustále vstupuje, přijde o moc. Janukovič skutečně se zachoval jako hlupák, který nechal zabíjet svoji policisty, a nepřišel okolta na západě, protože jestli nepřišel, že jo, myslím, že to vejde tedy do učení z politologie, to jeho jednání. A snad teda k tomu, snad ještě pár slov v současnosti, jsem teda dost překvapen, co se u nás děje, když politik, který uzná nezávislost Kosova, veřejně prohlásí, že agresorovi se nemá ustupovat, což prohlásil dneska. Jsem dost i překvapen reakcí našeho ministra zahraničí, já jsem před socdem, který říká, že vláda na Krymu je loutková, zatímco vláda, která byla schválena na Majdanu, je zřejmě legální. A ještě bych řekl, já vidím velkou podobnost mezi Podkarpatskou Ukrajinou a Krymem. Podkarpatská Ukrajina je území, které stejně jako Krym se k nám dostalo v podstatě náhodou. Historicky nám nepatřilo, a to obyvatelstvo taky patřilo někam. My jsme celkem, když se potom zase, když jsme oni přišli, tak jsme se s tím celkem rychle zmířili. A myslím, že podobný postup by naše diplomacie měla doporučit i Kyjevu a Evropě, jako svoji, jako naši vlastní českou zkušenost. Děkuji za pozornost. Zapněte si mikrofon, prosím, a můžete do mikrofonu. Já jenom mám k tomu takovej dodatek a pak na závěr na pana Krejčího takový krátký dotaz. Takže jak se mluvilo o té federalizaci Ukrajiny, samozřejmě je to velice hezká myšlenka, kdyby na to obě dvě strany přistoupily, tak by to bylo výborný, ale já si myslím, že to prostě nejde, protože ze zásady západu jde o to tu Ukrajinu ovládnout a využít jako prostor k nástupu na takovou prostě propagandistickou geopolitickou invazi do Ruska a především na to, aby se Ukrajina stala vzorem pro ostatní postsovětské země, aby se tam šířily protiruské revoluce. A na to právě Západ potřebuje nikoliv rozdělenou Ukrajinu, ale jednotnou, protože rozdělená Ukrajina pro Západ ztrácí smysl pro ty geopolitické záměry Spojených států, protože je to třeba u kněze Břežinského velká šachovnice, tak tam je to velice detailně popsáno, ty plány, že prostě Ukrajina je takovej bod, který Západ musí získat pro sebe, aby zabránil Rusku stát se impériem a pak vlastně dostal pod sebe i Rusko. Takže samozřejmě s tím návrhem federalizace Ukrajiny už mám i Rusko vystoupilo, některý ruští představitelé i s tím návrhem neutrality, ale Západ na to podle mýho názoru nepřistoupí, protože když ta Ukrajina se rozdělí, i kdyby jenom pomyslně federalisticky, tak ztratí vlastně to, co chce získat. Celou Ukrajinu, včetně průmyslových center a strategického geopolitického přístupu k moři a vlastně ztroskotá celá ta koncepce Ukrajiny jako nástupního prostoru geopolitického tlaku na Rusko. A ještě teda k tomu dotazu krátkému, tak jak jste tam mluvil o té národní gardě, tak to je samozřejmě mám taky v podvědomí, tak jestli si myslíte, kdyby ta národní garda skutečně začala postupovat proti tomu ruskému obyvatelstvu na jihovýchodě a východě Ukrajiny, tak jestli by se do toho vložilo Rusko a muselo tam třeba armádu. To je všecko, zatím děkuju. Děkuju, prosím, tam se hlásil ještě kolega, dobře. Můžete prosím do mikrofonu. Já než bych řekl dvě krátké poznámky. Za prvé, pokud jde o Libii, tak nebylo úplně správně řečeno, že ji začali bombardovat Francouzi a Angličani, protože ještě předtím tam vypálili Američani v tu noc předtím, než začalo bombardovat 120 patriotů, 110 až 120, takže tam taky a pak to rádi přehráli na Evropskou unii. Druhá poznámka se týká těch pogromů na Ukrajině. No tak možná, že přeci jenom s výjimkou na ty komunisty, protože tam tedy došlo k vyrabování jak toho jejich sekretariátu, tak domu jejich předsedy. A třetí věc, o které bych chtěl mluvit,
s tím Janukovičem bych byl trošku opatrný s konečným hodnocením. A sice proč? Není on náhodou v pozici, jako byl Beneš? V téhle situaci ještě prostě dějiny zatím ještě úplně neskončily. Já nejsem v žádném případě obdivovatel Janukoviče. To, jak ukázali to sídlo, které obýval, tak mu udělalo strašnou škodu, že jo? Sice už pak nepomohlo, že za dva dny na to na internetu byly vyfotografovaný sídla těch ostatních současných vedoucích představitelů, které si s tím nijak nezadají. No ale prostě to, jenomže Janukoviče odepsat je možná přeci jenom trošku předčasný. Ptám se na to, co o tom soudíte. Děkuju, bude další kolo, ale ty dáme našim řečníkům, ano? Napřed poznám, ještě k té federalizaci.